Dobré ráno, jak jsme se vystáli, koni spínkají, oni potřebují ve stoje, nejsou v postýlce, tady máš ranní mrkvičku. Dobrý ráno, hači, dobrý ráno. A co Líza, taky máš chuť na mrkvičku. Máš nový vlásky, koukám. Jojo, to je ráno takový, ňomu, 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 ňomu. Ráno reníčko, saláty dostávají v čistou vodičku. Tam se teda do lesa na chvíli.